Příjemný, krásný, dobrý večer, vážení a milí posluchači, zdraví vás Vítek, posloucháte Svobodný vysílač, je něco kousek po 19. hodině a my jsme velmi rádi, že jste si nás naladili, že jste si pro nás našli čas v těchto letních měsících o prázdninách, přece jenom na témata, která příliš letní dovolenková nejsou, ale jsme přesto rádi, že se o dění kolem nás zajímáte. Ukrajina je zemí sužovaná korupcí, hlemíždí ekonomikou i konfliktem s mocným ruským sousedem. Současná Ukrajina trpí revoluční kocovinou i konfliktem na východě země, kvůli kterému se musely překreslovat mapy. Nedávno proběhly na Ukrajině prezidentské volby, ve kterých zvítězil ve druhém kole 21. dubna 2019 herec a bavič Volodymyr Zelenský, který na hlavu porazil ex-prezidenta Petra Porošenka. Zelenský nastoupil do úřadu 20. května a zdálo by se, že se tím situace sklidnila. Ovšem opak je pravdou a politická nestabilita vedla k uspíšení voleb parlamentních. Jak dopadly, co je provázelo a proč se z původně plánovaného podzimního termínu konali o pár měsíců dříve, jaký to vlastně vůbec všechno mělo smysl, si budeme dnes povídat s poslankyní za hnutí Svoboda a přímá demokracie Karlou Maříkovou, která tyto parlamentní volby stejně tak jako ty minulé prezidentské monitorovala jako vedoucí české delegace Organizace pro bezpečnost a spolupráci v Evropě, tedy OBSE. Kájo, vítej po čase u nás. Ahoj, zdravím všechny posluchače Svobodného vysílače. Tak když jsi naposledy trávila čas na Ukrajině v Oděse, vlastně ty jsi monitorovala v dubnu, byla jsi v Oděse, tentokrát to bylo ve Lvovu, k tomu se samozřejmě dostaneme, tak napadlo tě tehdy, že jenom za pouhých několik měsíců se do té Ukrajiny vrátíš zpátky? Tak my jsme vlastně už počítali, že na podzim budou parlamentní volby, ale současný prezident Zelenský svolal předčasné volby. Asi jsi si představovala, že budeš léto trávit asi jinak než na Ukrajině právě, protože ty volby byly plánované na podzim, že? Ale tak zase musím ocenit, že to bylo v létě, tak aspoň bylo hezké počasí a nemrzli jsme nikde. To je pravda, ono se totiž říká, a myslím, že jsem to četl i v nějakých prospektech, kde si, že na jihu Ukrajiny je právě to léto teplejší nebo stabilnější, řekněme, a že na tom severu nebo severozápadě a západě země se to počasí podobá spíše tomu našemu. Byla to pravda v rámci toho počasí? Tak já, když to srovnám třeba v tom dubnu, v tom Kyjevě, tak sice bylo slunečno pěkně, ale strašně tam foukalo, že to bylo nepříjemné. A i v té Oděse, prostě jak je to u moře, tak ještě to nebylo prostě prohřátý a teplý. Co se týká toho Lvova a počasí, tam je trošičku jiné to klima. Prostě občas tam zaprší, vyplatí se mi sebou vždycky deštník, ale zase se vyjasní a je krásný, takže ono to je docela příjemný. Pašovala si sebou v kufru deštník i? Nepašovala jsem deštník, nepočítala jsem totiž s tím, ale vždycky jsme se někde schovali, když zapršelo. Nějaká ta kavárna nebo hospůdka se vždycky najde, že když jste někde mimo ty vaše štace, které musíte proběhnout, znamená volební místnosti nebo hotel. Tak nebylo to tak. Poprvé to bylo, že jsme zrovna přiletěli, když opravdu byl takový přívalový déšť. Po druhé to bylo, ve volební místnosti jsme se schovali. A před odjezdem, tak skutečně to jsme měli to ještě chvilku, aby jsme si sedli s konzulem, protože máme vlastně konzulární úřad ve Lvově, tak to bylo skutečně v kavárně. Mm-hmm. No vidíš, tak k čemu je ten déšť dobrý? A jsou tam takový lidé třeba ve Lvovu, anebo třeba i v rámci té Oděsy, že když prší, tak se volit moc nechodí, stejně tak jako u nás, když hodně prší, lidé zůstanou doma, a zase naopak, když je krásně, tak lidé jedou ven na chatu, prostě vždycky si najdou důvod, proč k těm volbám nejít. Je to třeba i na Ukrajině, když tam pršelo, tak ty řady ve volebních místnostech povážlivě jaksi prořídly. Je to přesně tak, že v tu chvíli, kdy byl ten přívalový déšť, což trvalo asi hodinku dvě, tak bylo z nás těch volebních místnostech, že méně lidí. No vidíš, tak aspoň si nemáme co vyčítat. Já si myslel, že právě jenom my Češi jsme hrozní, že když prší a nikam nechodíme, tak je to asi všude úplně stejné. Všude je to stejný. Ty jsi a ty taky byla ráda a taky by si nešla. No možná by si šla asi volit, že přece jenom jako poslankyně bys musela i v tom dešti jít volit tady, kdybys musela. A tak šla bych asi i tak, jako nepatřím s těm, kteří řeknou, že když je špatné počasí, že nevylzovám. Jasně. Totiž ukrajinský ústavní soud, a to si právě zmínila, 20. června potvrdil dekret o rozpuštění parlamentu a tedy vypsání červencových voleb, předčasných voleb. S tím se vracím k mojí základní úvodní otázce v úvodu. Jaký vlastně význam mělo uspíšení těch parlamentních voleb, které se původně měly konat na podzim? Volodymyr Zelenský 11. června dokonce vystoupil na veřejném zasedání ústavního soudu, aby rozpustil ukrajinskou nejvyšší radu. Oni to jmenují nejvyšší rada, je to jaksi parlament o 450 poslancích, k tomu se všemu dostaneme. 11 ústavních soudců tehdy hlasovalo pro
předčasné volby 5 proti. Jaký to vlastně mělo všechno smysl? Proč se parlamentní volby konaly takto brzy po volbách prezidentských? Tak z mého pohledu šlo o taktiku, protože současný prezident je v politice opravdu nováčkem a to sebou přináší určité chyby a přešlapy a zároveň pokud by chtěl něco prosadit, potřebuje mít parlament, aby měl takové složení, aby mu šel trošku na ruku. Z toho důvodu vidím to svolání předčasných voleb jako politickou taktiku. Prezident má nebo měl vlastně určitou míru volitelnosti, kterou nestihl ztratit díky tomu, že volby se konaly dříve a to jsme viděli pak i na tom výsledku té jeho strany. Ty hlasy jeho mu ubývaly a on to chtěl ještě stihnout zavčasu, aby mu neubyly ještě více do toho podzimu? Je to opravdu značit, trošku mu ty hlasy poklesly a samozřejmě těmi kroky, které by učinil, by se mohlo stát, že mu samozřejmě poklesnou. Tak to je zajímavé, uvidíme, jak mu to lidé spočítají vlastně, pokud ty kroky, které chtěl učinit, protože ono přece jenom prezident může dělat poněkud méně, má méně kompetencí, nevím, jak je to tady na Ukrajině, ale aspoň u nás tady prezident má méně kompetencí, i když je na druhou stranu dokáže využít, teď jak se podává ústavní stížnost na prezidenta, senátoři, jak to podepsali teď, je to aktuální záležitost, tak na té Ukrajině asi ten prezident nemá tolik kompetencí, co může udělat ze své funkce. Tak není tam prezidentský systém, samozřejmě je tam parlamentní, takže nemá zase neomezené pravomoce. A není to střet zájmu třeba, když jsme se tu bavili třeba i o volbách v Turecku, kdy Recep Tayyip Erdogan má teď svou stranu jak v parlamentu, v tureckém parlamentu, tak i má poměrně autokraticky zajištěnou tu moc z pozice tedy prezidentského postu. Tak není to úplně stejné na Ukrajině, vlastně Volodymyr Zelenský má svou stranu a má většinu, nebo ne většinu, ústavní většinu, ale vyhrála jeho strana Sluha lidu, nebo Sluha národa se také říká, tak vyhrála v parlamentu a zároveň i prezidentem. Není to právě na překážku v rámci určitého střetu zájmu? Tak záleží, jak se na to díváme. Ono může to být tak, že prezident může být apolitický, ale může konkrétní stranu podporovat, tak pak si myslím, že je úplně jedno, jestli má svou stranu, anebo jestli bude jenom podporovat, ale některé strany, on to vyjde pak už naprosto na stejno. Ono je pravda, že Václav Klaus, bývalý prezident, také stojí v rámci Trikolory v pozadí, myslím Václav Klaus starší, i když není prezidentem, ale třeba Miloš Zeman měl také svou SPO, stranu. A takže ODS, že jo, Václav Klaus. Takže to mi přijde spíš pak už jenom taková jako taktika, že z té strany odejde jenom proto, aby mohl kandidovat na prezidenta, přijde mi to nesmyslné. To je úplně jedno, jestli ten má svou politickou stranu. Ano, ano. Když porovnáš atmosféru před těmi několika měsíci na Ukrajině a současné klima, jak to na tebe působilo? Samozřejmě s přihlédnutím k monitoringu v jiné lokalitě, ale přece jenom, když procházíš města, rozhlížíš se, koukáš nejenom teda po výlohách, ale i po lidech, naznačovalo něco, že se blíží volby, nebo ta skutečnost nějak jaksi nenarušovala takový ten běžný ráz města? Tak z mého pohledu se nezměnilo vůbec nic, ono asi čekat, že se změní něco jenom volbou prezidenta ve městě, myslím si, že to asi nikdo nemůže ani očekávat. Na druhou stranu nebylo třeba v Kyjevě vůbec znát, že volby proběhnou. V Oděse už jsme trošku viděli tu předvolební kampaň, ale ten Kyjev, tam jsme neviděli třeba žádné plakáty, bannery, billboardy, vůbec nic. Tady. To je zajímavé, možná asi lidé měli plné zuby toho, že se konají v tak těsném sledu další volby, takže si se nepřichomítla k nějakému předvolebnímu mítingu nebo třeba i nějaké letáky, billboardy, pouliční stany třeba, nic takového prostě nebylo ve Lvovu. Takže bohužel my jsme vlastně žádný meeting tentokrát nestihli, ať jsme přijeli stejně jako na ty prezidentské volby, jak vždycky jezdíme ve čtvrtek, to jsme přijeli do Kyjeva a v sobotu se pak přesouvali do Lvova. Takže tentokrát Kyjevě opravdu nebylo vůbec nic znát. My jsme se ptali lidí, jestli tam nějaké meetingy proběhly, oni řekli, že už ano. A pak ve Lvově to bylo podobné, ač nám dlouhodobí pozorovatelé říkali, že se tam meetingy také konaly, tak takhle těsně před těmi volbami už nebylo vůbec nic. Ale jak jsem říkala, v tom Lvově nebyly ani billboardy, nebyly ani plakáty vylepené, v tom Lvově už jsme to prostě viděli, ale ta předvolební kampaň nebyla asi taková jako před těmi prezidentskými a možná je to dáno tím, že oni se v rámci té prezidentské kampaně už připravovali prostě na ty parlamentní volby. A nebo jim došly peníze, třeba oligarchové neplatili. No, to nevím. Protože ono totiž panovaly různé výtky z různých typů médií, že právě tam nastává oligarchizace i právě v rámci financování těch jednotlivých volebních kampaní. K tomu se dostaneme, protože třeba i Volodymyr Zelenský má být právě koněm
Igora Kolomojského, který založil vlastně ty brigády Azov, že jo, a tak dále, s kterými se nechal fotit Jaromír Štětina. Tak to je něco podobného, ale totiž vedle komedianta Volodymyra Zelenského se vyprofiloval i jakýsi rocker Svjatoslav Vakarčuk, takže komedianté, herci, zpěváci do politiky, to museli být asi veselé kampaně, i když ty si vlastně žádné nezažila. No tak uvidíme, co kampaň, ale uvidíme, jaká pak bude, jaký bude ten parlament, aby to nebyla třeba, já nevím, komedie nebo tragédie v podání komika a rockera, že? Takže uvidíme, jak to proběhne. Samozřejmě v našich pořadech stále zdůrazňujeme, že ty působíš jako krátkodobá pozorovatelka, jak jsi tam naznačila, že jsi vlastně mluvila i s těmi dlouhodobými pozorovateli v rámci monitoringu voleb různých zemích světa, ale i přesto se tě zeptám, myslíš, že mají Ukrajinci plné zuby voleb, které se odehrávaly v tak krátkém sledu za sebou, protože já si dost dobře nedokážu představit, že by se u nás v České republice konaly prezidentské a za pár měsíců parlamentní volby, asi bych jako na ně šel, i kdyby pršelo, jo, ale jenom s velkým sebezapřením a nechutí. Jak to vnímali Ukrajinci? Dovedla by si to odhadnout? Tak já si nemyslím, že Ukrajinci byli volbami nebo jsou volbami znechuceni, ale prostě musíme vzít v úvahu, že léto i Ukrajinci jezdí na dovolenou nebo mimo domov, že jo, mají volno. A o tom svědčil ten výsledek. Na druhou stranu, oni jsou opravdu nespokojeni s tou situací, která na Ukrajině je, a problém číslo jedna je tam prostě chudoba, a od toho se pak odvíjí další špatné zdravotnictví, školství, stav silnic, a podle toho dopadnul ten výsledek, a proto vyhrály strany, které vyhrály, neuspěly, a zvítězila strana prezidenta Zelenského, ale ta návštěvnost těch voleb, ta svědčí o tom prostě, kolik přišlo lidí k volebním urnám, o tom, že je prostě léto, dělat volby v létě je vždycky asi pak znát na té účasti. Tak to možná ani komik, který asi zná příliš tu psychologii lidí docela dost, tak asi i to nevychytá, ale když, jak jsme si říkali, ta taktika, aby získala aspoň co nejdřív nebo nazbíral co nejvíc voličů, než nastane ten podzim a lidé by to třeba více spočítali za to, co udělá třeba teď v létě, tak to asi třeba i on nevychytal. Já si myslím, že ale jemu to vyšlo vzhledem k tomu výsledku jeho strany. To je pravda, to je zase na druhou stranu pravda. Ty jsi tentokrát monitorovala volby ve Lvově na západě Ukrajiny. Je to příliš blízko pro přemístění letecky, nebo jste tam přicestovali pozemní dopravou z Kyjeva a do toho Lvova jste odcestovali vlastně v tu sobotu, nebo jak to bylo? Tak vzhledem k opravdu špatné kvalitě silnic jsme se přesouvali letecky a samozřejmě jsme na to měli i málo času, aby jsme se přesouvali po silnici, jelikož ještě ten den jsme měli briefingy ve Lvově. A při té zpáteční cestě nás trošku zamrzelo právě, že není do České republiky přímá linka do Lvova, jelikož by to opravdu za to stálo minimálně v sezóně, kdyby turisté určitě z obou stran, jak z Ukrajiny, tak z České republiky tuto možnost využili, protože například Poláci, tak oni to je kousek do Polska, že vlastně nějakých 60-70 kilometrů, tak tuto linku mají a Poláci opravdu Lvov navštěvují na prodloužené víkendy velice rádi a je to znát pak i v centru toho města. A na Lvově je letiště, že? Ve Lvově je letiště. Ano, je tam nové moderní letiště. Uhum. A tam se lítá z Polska, z Varšavy, nebo třeba z Krakova, nebo od někoho? Teď nevím, odkud přesně z Polska, lítá se tam z Polska, tak Poláci tam mají opravdu velký vliv, že historicky mají tam kostely, které financují opravy, dokonce mše, tam jsou pořádány v polštině, takže je to jejich oblíbené turistické letovisko. Totiž v několika minulých letech tam nastaly problémy s potlačováním práv menšin, nejenom tedy Maďarů, ale třeba i Rusů a hlavně i Poláků a Rumunů a tak dále na té Ukrajině. Nepromítaly se tam právě ty problémy, asi jak říkáme, ty jsi krátkodobá pozorovatelka, ale přece jenom nezaznamenala si tam něco podobného. Za tak krátkou dobu jsme skutečně tam nikdo nic takového nezaznamenal. Jo? Asi člověk by tam musel být opravdu delší dobu, aby poznal, jak to skutečně mezi těmi obyvateli je. Já myslím, že když jste se bavili třeba s tím konzulem, anebo třeba i s dlouhodobými pozorovateli, tak vás třeba zpravili o nějakých skutečnostech, které tam proběhly a které příliš nesvědčí o tom, že by Ukrajina směřovala k demokracii i z pozice tedy tolerance k menšinám sousedních zemí.
A tak zrovna přiznám se na to, co se týká tolerance menšin z ostatních zemí, na to se zrovna na tuto tématiku s konzulem jsme se nedostali, i když bylo nám zodpovězeno určitě spoustu otázek. Otázka, kam bude Ukrajina směřovat, samozřejmě oni by asi chtěli spíš směrem na západ, možná zase část obyvatel na východ, těžko říct. No. Oni to směřování na západ vidí v tom, že se budou mít ekonomicky lépe, budou mít lepší, jak jsem říkala, zdravotnictví, školství, budou mít vyšší platy. Takže já si myslím, že to směřování na západ, oni v tom vidí ty tohleto, jako jo, a představou si, že se budou mít lépe. Ano, oni nevědí, jak to vlastně probíhá z pozice tady ten západ, to je tak jakási modla nebo gloriola. Je tam něco podobného jako třeba u nás v 90. letech asi, že? Asi je to tak, i to tam tak jako vypadá vzhledově, když se podíváme do těch měst, ale prostě mít hezké chodníky a super silnici, oni si neuvědomí, že to třeba není úplně všechno. Čímž nechci říct, že tím, že to, že chtějí směřovat na západ, je špatně, ale oni vidí opravdu, oni v tom vidí tohleto. No. Lvov je vlastně původně polské město, jak jsme si prozradili, které nakonec připadlo Ukrajině během druhé světové války, nebo jak to vlastně bylo, když bychom lehce zabrousili do historie Lvova? Tak já už jsem se o tom zmiňovala, že vlastně Lvov je hodně navštěvován polskými turisty. On je to největší město západní Ukrajiny a kulturní vzdělávací, dopravní a hospodářské centrum celé té západní části země. A leží v kopcovitém terénu na okraji vlastně Vysočiny Roztočaja na říčce Poltvě a 60 kilometrů na východ od hranic s Polskem. Takže opravdu do Polska je to kousek. Lvov byl založen roku 1256 a byl centrem Haličsko-Volinského knížectví, později vlastně hlavním městem Haliče, a postal byl součást Polska, respektive Rakouské říše tehdy. Což tisklo městu, je to originální, takový originální středoevropský ráz, ono opravdu vypadá trošku jinak než ty ostatní ukrajinská města. A centrum města je vlastně zapsáno i do světového dědictví UNESCO. Lvov byl založen Danielem Halickým, králem Halicko-Volinským, okolo roku 1252 a ten svůj název dostal podle Danielova syna Lva. A později zde bylo hlavní město království. Roku pak 1349 byl Lvov dobyt polským králem Kazimírem III. Velikým a obdržel magdeburské právo. V letech pak 1434 až 1772 zde bylo sídlo ruského vévodství Polska, respektive polsko-litevského státu. Již pak už od počátku zde byla židovská menšina, tady dokonce se právě ve Lvově nachází významný hřbitov, kde leží nejbohatší by řekla lidé Ukrajiny, právě Židé. A sdílí zde také němečtí kolonisté. Město postupně vyrostlo ve významné kulturní hospodářské centrum a největší mezi Kyjevem, Varšavou a Krakovem. Takže jak vidíme, opravdu k tomu Polsku oni mají i historicky blízko. Poslankyně Hnutí svoboda a přímá demokracie Karla Maříková, vedoucí české delegace OBSE, která monitorovala ukrajinské parlamentní volby ve Lvovu, je naším dnešním hostem, provází nás dnešní večer do mikrofonu a zdraví Vítek a po písničce jedeme dál. Hezký večer. Posloucháte Svobodný vysílač, který je vaším průvodcem dnešní večer, od mikrofonu vás zdraví Vítek a spolu se mnou je tu poslankyně Hnutí svoboda a demokracie Karla Maříková, vedoucí české delegace OBSE, se kterou si povídáme o parlamentních volbách na Ukrajině, které monitorovala. Jak na tebe působil Lvov? Je to jaksi moderní město, zateplené budovy, i když teď v létě to zateplení člověk asi příliš nevnímá? Nebo je tam stále hodně práce na dostavbách, modernizaci města? Jaké tam byly třeba nedostatky, kterých si návštěvník povšimne jako první? My jsme se zmínili, že tam vypadá tak trošku jako v 90. letech, ale to zase nemusí být na druhou stranu tak tragické. Tak Lvov je opravdu krásné město. Já už jsem mluvila o té historii, která opravdu mu vtiskla určitý ráz historický a i tou architekturou. Přišlo mi to taková spíš jako malá Vídeň, kde je mnoho klikatých uliček, kde najdete od kavárny, obchůdky, restaurace. Ve městě je také mnoho kostelů, které pomáhají, jak jsem se zmiňovala, opravovat Poláci.
Určitě stejně jako u nás je ještě mnohé co dodělat a opravit, ale Lvov má naprosto úplně jinou atmosféru než třeba Kyjev a jiná ukrajinská města. Mnohé obchody a kavárny jsou opravdu velmi originální, což třeba nenajdete nikde na světě. Jen tak například bych asi dala, že zde třeba říká se o ní, že to je nejdražší restaurace, kam přijdete jako do bytu, zaklepete, otevře vám muž v županu a pozve vás dál do svého bytu, nabídne vám kávu nebo čaj, povídá se chvíli s vámi. A poté se vás v rozhovoru zeptá, jestli se chcete podívat dál do toho jeho bytu a odvede vás dál, kde už se nachází restaurace. A já jsem říkala, o restauraci se říká, že je nejdražší, ale vtip je v tom, že pak při placení dostanete 90% slevu. A právě takovýchto originálních zařízení, ať už jde opravdu o restaurace, obchůdky, kavárny, tam najdete mnoho. Zajímavé je taky, jak jsem se zmiňovala, klima ve Lvově, že tam hodně prší, ale neprší to tak, že by tam byla zima, ale opravdu je tam krásně jasno, teplo a v průběhu toho dne vás slaží deštík, takže vyplatí se mít ten deštník, jak jsme si říkali, a zase prostě se vyjasní a je krásně. No vidíš to, tak ty jsi o tom tak zasvěceně hovořila, ty jsi navštívila nějakou podobnou restauraci, kde by tě pozval pán v županu a potom by si s tebou povídala a pozval by tě potom dál do té restaurace, nebo ne? Tak zrovna pána v županu jsme nenavštívili a teď přiznám se, že nevím, jak ta restaurace jmenuje, ale v průvodcích byste to určitě našli, ale děláme to pravidelně, že vždycky tlumočníka a řidiče, kterého sebou máme, pozveme na oběd ten den, když máme ten monitoring a restauraci tentokrát vybírat oni a vybrali teda velmi zajímavou restauraci v Klášteře, to je takový obrovský sál, já nevím, kolik tam mohlo být lidí, asi 200-300 a vlastně tam bylo jenom jedno hlavní jídlo a to byly žebra grilovaná a akorát si k tomu člověk mohl objednat jiné přílohy. Originálně to bylo v tom, že jsou tam papírové ubrosy, je to historický hodně, jí se tam rukama, jenom nedostanete příbory. Dokonce jsou tam všude umyvadílka a papírové ubrosky, abyste se mohli umýt a utřít a dostanete k tomu takové brindáčky papírové. Takže jako opravdu některé ty zařízení mají originální nápady. To je zajímavé v tom Klášteře, tam asi nepanovalo příliš nábožné nadšení z té restaurace, protože to je takové světské příliš, tak tam jak je v tom Klášteře asi ticho, aby měli čas na rozjímání právě nad těmi věcmi, které jsou nad námi, v těch jiných dimenzích, vyšších dimenzích, tam něco podobného asi nepanovalo. Tam jste nemuseli dodržovat nějakou, řekněme, jako v lese, abyste mlčili, abyste neplašili třeba nějakou tu atmosféru a tak dál. No tak ticho tam opravdu nebylo, zvláště při tom množství lidí, protože opravdu, abych to tak odhadovala, tam mohlo být 300-400 lidí, že to šlo opravdu obrovskánský prostor. A jde asi o originální způsob, jakým si ten Klášter může vlastně vydělat, že? Protože ta restaurace náležela tomu Klášteru, tak ti mniši, kteří tam vlastně bydlí nebo sídlí, tak mají tu možnost s tím si vydělat asi, ne? Nebo tam asi nikdo vás neobsluhoval v kutně. Ne, ale já netuším, jestli to má pro mému soukromí nějaký jednotlivec, anebo jestli kdo z toho má ten výdělek, ale každopádně určitě z toho pronájmu i tak někdo bude mít, že určitě ten Klášter, ale nemyslím si, že provozovatelem bude asi ten Klášter. Ale to je fakt zajímavé. No, mě napadlo jenom, když bych chtěl někoho pozvat jak si do mé restaurace, tak bych maximálně mohl do předsíně a potom pozvat do kuchyně maximálně. Tak tam jsou tři židle, tak ta restaurace tedy asi u nás není příliš velká. Půjdeme dál. Když porovnáš třeba Oděsu a Lvov, našla by si nějaké zásadní rozdíly, nějaké kontrasty mezi těmito dvěma městy, které bys porovnala? Nejenom třeba infrastruktura, ale třeba i rozmanitost obchodů, zboží. Už zase ty výlohy, to je hrozné, jak my myslíme pořád na ten konzum, to je hrozný. A nebo třeba můžeme hovořit o západním vlivu nebo vlivu Ruska, jak jsme se bavili, jak by se je hodnotila tato dvě města, když bys je měla porovnat? Tak jsou úplně naprosto odlišná, jsem se už o Lvově zmiňovala, ona Oděsa je spíše taková, tím klidem připomíná spíš naše jako nějaká lázeňská města, že jo, je to u moře, přístavní město, je tam opravdu klid, my jsme tam teda byli mimo turistickou sezonu, ale i tak prostě je to klidné město. Když to Lvov a už architekturou je úplně jiné, nepřipomíná spíš ten východ, ale naopak díky té své historii se blíží spíš té architektuře těch opravdu těch velkých měst, jako je Vídeň třeba, ale připomíná spíš opravdu nějakou evropskou metropoli. Takže ten rozdíl je znát na první pohled. A určitě i nabídku, jak jsme se bavili teďka o těch, a jsou to obchody, restaurace, tak jich Lvov může nabídnout mnohem více než třeba Oděsa.
Rozmohly se třeba i ve Lvovu něco jako supermarkety, hypermarkety, tak jak to tady máme skoro v každém městě, i provinčním městě, 2-3 supermarkety, hypermarkety kolem. Je tam něco podobného, nebo spíš dominují pultové obchody? Tak běžně na Ukrajině jsou supermarkety. Já jsem teda nenavštívila žádný Oděsa, ale navštívili jsme ve Lvově. Není to teda takové množství, jako máme my, aby jsme měli opravdu i v malém městě, když já to vemu, že já žiju v ostrově, které má opravdu malé město a máme několik těch supermarketů, tak tam jsou mnohem skromnější. Také mají teda supermarkety, ale není to v takové množství jako u nás. A co jsi si tam koupila zajímavého, protože my přece jenom můžeme mít trošku zkreslené představy my Evropané, co se v Ukrajině dá koupit a tak dále. Ty potraviny tam jsou asi hodně poctivější, že? Na rozdíl tedy od různých našich dochucovadel, éček a já nevím čeho všeho. Tak já jsem si tam byla koupit jenom vodu a kupovali jsme si tam a pak čaj a kávu, kde taky tam mají ty obchůdky a ty kavárny, které se můžete koupit jako u nás, takovou tu galerii. Ale když to srovnám, třeba pak tam nebyl moc v tom Lvově nebyl moc čas jako procházet ty produkty, ale když to srovnám třeba s Kyjevem, když jsme měli v dubnu trošku jako víc času se podívat, tak co se týká obchodů, běžně v supermarketech mývají taky ty obchody, kde se ženete konfekci a to zboží je naprosto stejné jako u nás maximálně. Ty firmy mají třeba pro ten východní trh malinko trošku třeba jinou módu. Co se týká potravin, tak taky už mají hodně jako dovážejí potraviny, ale ty jejich jsou samozřejmě mnohem kvalitnější. Jo, oni hodně jako mají hodně pěstujou a to, že mají sýry, zeleninu, problémy, že ji neumějí zpracovat, nebo nemají ty prostředky na to, ne, že neumějí, aby ji zpracovávali a pak vyváželi produkty, aby z toho měli větší výnos, ale ty potraviny jsou mnohem kvalitnější. Nejsou tak šizené jako u nás. No. Ano, ano, to jsem přesně myslel. Ono v rámci toho zpracování je tam asi ten problém, že s těmi sýry a zeleninou tam je asi dost problém to dovést do cíle tak, aby se to neskazilo. Přece jenom ta doba je tam něco jiného, než když je to něco mraženého, po případě vína a tak dále, tak to přece jenom je možné, má to nějakou dobu trvanlivosti. U toho ovoce, zeleniny nebo sýru, tak tam je to asi dost kratší právě ta doba. No tak ale můžeš vyrábět produkty, že jo, z těch potravin. A to, na tom pak mnohem víc ta země vydělá, když vydělá produkty a ty produkty vyváží. Což té Ukrajině se moc nedaří. Chápu. Měli jste třeba čas ve Lvově navštívit i nějaké památky, nebo vám to naplánovaný program neumožnil? Tak jelikož jsme bydleli v centru, tak byla možnost opravdu kousek od náměstí, tak bylo možnost navštívit mnoho kostelů. V den odjezdu nám ještě vlastně konzulární úřad domluvil průvodkyni, která tam provázela české turisty a ta s námi aspoň to centrum prošla a něco nám o tom řekla historicky, ale takovou zajímavou návštěvu, co jsme měli, a to bylo cestou na letiště, navštívili jsme muzeum KGB a to i přesto, že bylo pondělí vlastně, kdy bývá zavřeno, jsme požádali ředitele muzea, abychom mohli mít prohlídku, jelikož už odjíždíme a nemáme možnost tam pak podívat a měli jsme to štěstí, že nás teda provedl přímo sám pan ředitel. Tedy, to musel být zážitek. Jak vypadalo muzeum KGB, co vlastně všechno tam můžete vidět? Já si představuju, že tajné služby asi nejsou příliš atraktivní pro to, co je možné jaksi vizualizovat opticky, nebo jak to probíhalo? Tak vlastně ono to bylo, je to v bývalém vězení a je to zachováno tak jak to prostě není tam nic opraveno, tak jak se to uchovalo všechno od těch jednotlivých cel a jsou tam vystaveny nějaké tkaniny, které třeba tam byly i ženy, tam byly zavržené, tak které tam vyšívaly a pak si je předávaly různě, každý tam vyšel třeba kousek, třeba tam ubrus, ale já, když jsem to poprvé, a tím to nechci třeba zlehčovat, ale když jsem viděla to muzeum, když jsme tam vstoupili, tak první, co mě napadlo, že vlastně to vypadá naprosto stejně, jak tehdy, když jsme byli ve vězení v Moldávii. Myslím, že v Litoměřicích třeba v Česku, tak to ne, to není tak. No tak si myslím, že to se nedá srovnat to moldavské vězení, opravdu já si myslím, že tady to je 5-hvězdičkový hotel, máme v České republice. No vidíš to, tak to by si měli naši zločinci možná vyzkoušet, pak by ještě byli rádi, že můžou být v českém vězení. Bylo tam zachováno třeba postele, opravdu ty dveře, které ještě původní tam byly. Já jsem to spíš říkala z toho důvodu, že opravdu asi, když to srovnáme, že co se dělo, to vězení se používalo až do roku 1996.
76 ještě, jo, akorát ho nepoužívala už KGB, ale že ještě dneska se na světě že najdou prostě vězení, které vlastně vypadají stejně jak tehdejší vězení KGB. No. Jak je vlastně velký ten Lvov? Ptám se proto, jestli bylo obtížné pro vás přesouvat se z hotelu do volebních místností z bodu A do bodu B. Jestli to nechali čistě na vás, nebo tu logistiku vám zajistila OBSE. Ty jsi říkala, že jste byli na náměstí, tam jste bydleli v nějakém hotelu, pravděpodobně na náměstí. Tak ty volební místnosti byly daleko? A tak my, já si vždycky říkám, že my se snažíme vyjíždět mimo město. A vzhledem k tomu, že právě jsou letní prázdniny, tak tato mise byla velmi malá. Takže jsme měli opravdu přerozdělené to město. My jsme zůstávali tentokrát ve městě a monitorovali. A přesouvali jsme se vozem, tak jak to vždycky děláme, což v tom Lvově není problém. Není to zase tak velké město, ty silnice v centru toho města nejsou zase až tak špatné, takže dá se přesunout, jinak ve městě jezdí třeba i tramvaj, takže dá se přesunout i normálně městskou dopravou. A ta tramvaj byla nějaká historická stará tramvaj, jak vypadal interiér takové tramvaje? My jsme tentokrát tramvaj, protože času bylo opravdu málo, nejeli, ale byly tam české tramvaje. Teda. České tramvaje, tak to je zajímavé, ale české asi vyřazené tramvaje nějaké, že? Tak těžko říct, třeba už tam jezdí prostě dlouho a byly jenom opotřebené, takže nemůžu říct, že dostali třeba vyřazené tramvaje, nevím, jak tam dlouho jezdí. Jasně, já si právě představuju ty maďarské autobusy, jak u nás jezdili ještě v 90. letech, ty hrozně řvaly ty autobusy, anebo právě třeba v Brně jezdí ty trolejbusy, které jsou vyřazené z Německa, ještě z východního Německa ze 70. 80. let, jak se jim prověšují ty troleje, na které jsou napojené ty tyče, které po nich jezdí, tak to je něco podobného, právě to jsou také vyřazené ty trolejbusy z těch období, tak možná něco podobného tam bylo s těmi českými tramvajemi. No, nevím, jak je získali. Opravdu. Jasně. Jak jsi se domlouvala, totiž vrtí se, že je snadné si v ukrajinštině osvojit základní fráze a že spousta slov mají základ a jsou podobná češtině. Je to tak, nebo bylo to tak? Takže já už jsem se zmiňovala i minule, že na Ukrajině není problém se domluvit rusky ani anglicky. Není to pravda, že lidé s vámi nebudou mluvit, když promluvíte rusky. Ono teda hlavně zná, že my nejsme rodilí Rusové, takže ta ruština není taková, ale oni měli mnoho let i vřelý vztah k tomu Rusku, rusky mluví, takže opravdu dá se tam běžně domluvit. Nesetkala jsem se s tím, že by byl někdo vyloženě nepřátelský, když na něj promluvíte rusky. No vidíš, to je taky další zkreslená představa, protože u nás to média vykreslují tak a poměrně bičují ty emoce, že tam není úplně tak běžná ruština, nebo takto na západě Ukrajiny by si třeba zbytečně koledovala o průšvih, o problém na nikoho hovořit rusky, taková ta nevraživost, to tam vůbec není tedy. Taky mi to bylo ještě, když jsme letěli v dubnu na ty prezidentské volby, mi to bylo řečeno, že jak tam budu mluvit rusky, že se to jim to nebude líbit, takže není tam s tím vůbec žádný problém. Myslím, že to je opravdu zkreslená informace. Samozřejmě se to může lišit určitá oblast od oblasti, ale nebyl s tím problém ani v Kyjevě, ani v Oděse, ani ve Lvově. A měla si třeba možnost blíže poznat, jak je na západní straně Ukrajiny vnímané Rusko, jestli tam panuje vyloženě nevraživost, nebo je nějaká inklinace na západ, na východ, netrápí ty Ukrajince a mají prostě jiné starosti než tuto geopolitickou šachovnici, pořád kam patřit a takové ty různé rozvláčné, intelektuálně náročné, akademické žvanění, kam patřit, jestli na západ, na východ, na sever, na jih, nahoru, dolů, doleva, doprava a tak dál, prostě pořád se někam jaksi zařazovat. Ti lidé mají asi jiné starosti, že? Tak neřekla bych, že to je nevraživost, ale asi berou ten Donbas jako zradu od Ruska, si to tak třeba pociťují. Ale jak jsi se sám zmínil, převažují určité problémy, které jim jsou prostě, které se jich bezprostředně dotýkají, jako je právě chudoba a pak navazující vlastně celý ten systém špatný. A myslím si, že to řeší mnohem více, protože oni musí řešit opravdu třeba jak přežijí, protože tam jsou opravdu velmi nízké platy, aby zrovna řešili vztahy s Ruskem. Já si myslím. Dostali jste se třeba i mimo Lvov ven z města, prý je mimo město velmi špatný stav silnic a s nějakým striktním dodržováním dopravních předpisů, pravidel si tam příliš hlavu nelámou. Je to pravda? Ty jsi říkala, že jste měli velmi málo času, vy jste tam vlastně přijeli v sobotu
odpoledne, že? Přiletěli vlastně do Lvova. Ano, odpoledne a pak jsme měli ještě briefing, takže my mezi tím briefingem, ono to třeba vypadá, že si jako běháme po památkách, ale my jsme přiletěli, ubytovali jsme a měli jsme hodinu volný čas třeba do briefingu a tu hodinu člověk využije místo třeba, aby se šel najíst a využije, že se může podívat do toho města a pak třeba ve večerních hodinách, když má volno. Jo, takže ten čas se opravdu snažíme využívat naplno a není ho mnoho. Bohužel ve Lvově jsme možnost neměli možnost zkoumat stav silnic za Lvovem, ale já mohu skutečně z Oděsy potvrdit, když jsme byli na těch prezidentských volbách, že kvalita silnic je opravdu velmi špatná a tak kdybychom se třeba přesouvali právě autem z Kyjeva do Lvova, tak možná, že bychom se ještě přesouvali do dnes. A letadlem vám to trvalo jak dlouho z toho Kyjeva do Lvova? Hodina let. Jaká bys soudila, že je životní úroveň lidí, jak si právě mluvila o té chudobě, o nízkých platech ve městě nebo i mimo město? Připadalo ti, že tam byl nějaký propastný rozdíl město venkov? To asi nebudeme porovnávat vlastně, protože ty jsi se mimo Lvov nedostala. Ale i v tom městě třeba. Myslíš, že si spousta lidí může dovolit právě jít do toho centra, anebo je to něco jako v Praze v centru, kde si běžný Pražák nekoupí ani rohlík? Tak určitě ve všech, abych se vrátila k tomu, co jsi říkala, my jsme sice nevyjížděli mimo město, ale ve všech těchto zemích východních, no to není jenom ve východních zemích, ono, když si podíváme i třeba jako je Řecko na západ, tak je vždycky znát rozdíl životní úrovně na venkově a ve městě. Jo, my, asi bych to srovnala třeba tak trošku s Amerikou, u nás skutečně na venkově se lidé mají stejnou životní úroveň jako ve městě. Moc si toho sice neváží, většině všechno kritizujeme, ale opravdu to málo kde je. I na té Ukrajině je to hodně znát, když vyjedete mimo město, že na tom venkově ještě najdete studny a různě hliněné, tam opravdu ty domky jsou postaveny z kdečeho. Jo, a pořád se je snaží upravovat. Strašně malinký. Co se týká pak těch cen v tom městě, tak pro nás ty ceny jsou přijatelné, protože oni jsou o něco nižší než naše, o malinko, ale zase musíme brát, jaké oni mají platy, že tam má lékař třeba 150 euro měsíčně lékař v nemocnici, jo. Takže když si to přepočítáte, tak jsou to opravdu titěrné platy, ty lidé můžou být rádi, že z toho vůbec umějí jako vyžít, nedokážu si to představit. A na druhou stranu je tam hodně, že zase šedá ekonomika a běžně tam, co víme z informacích, byly před volbama billboardy, kde politické strany slibovaly normálně voličům, že jim zaručí, že budou mít fixní takový a takový plat, prostě konkrétní částku. Jo. Takže to je až směšný, že prostě jim slibují, že prostě nebudou dostávat nic na černo. Takže oni vědomě uznávají ten stav, že tady ta šedá ekonomika je a počítají s ní, kalkulují s ní v rámci pozitivní motivace voličů, aby je šli volet v rámci těch nastávajících let. To je celkem zajímavé. Ohledně těch lékařů, oni možná třeba asi jezdí pracovat možná i do Polska, ne? Ty jsi říkala, že ten Lvov je nějakých 60-70 kilometrů od hranic s Polskem. Není tam právě taková ta přeshraniční ekonomika jako u nás pohraničí s Německem, já nevím, s Rakouskem a tak dále? Já nevím, jak to mají s ukrajinským personálem ve zdravotnictví v Polsku, to se přiznám, že nevím, ale můžu se, až budeme dělat příští rozhovor, já se do té doby zeptám a můžeme se k tomu vrátit, ale určitě se samozřejmě nemůžeme divit, že ty lidé odchází, ona i ta země z toho nešťastná, že jim ten personál odchází, to je jako u nás, když tam mají prostě takhle nízké platy, ale ono na druhou stranu z toho nízkého platu, oni téměř nic neodvádí státu, úplně minimum, že nemají z čeho, do sociálního a zdravotního systému. A to se pak odvíjí, že jsou 50 euro je penze, je důchod, jo, a zdravotnictví tam si musíte donést, když jdete na operaci vlastní jehly, šití, prostě plno dalších věcí, jinak vás prostě ani třeba neodoperují. No tak to je teda strašný, to si nedokážu představit. Ale já jenom musím říct, že před 15 lety to bývalo v Polsku taky, že pokud šel někdo na operaci, tak mu lékař řekl, co se musí nakoupit za šití a pacienti museli jít koupit třeba vlastní šití, jo. No tak to si myslím, že si mnohým z nás vyrazila dech. Možná si mohla ještě od našich ukrajinských lékařů, kteří pracují v našich nemocnicích, tak si mohla vyřídit pozdravy v Ukrajině ve Lvovu. No možná, že jo. Víte, my si stěžujeme na to, že ty lékaři ukrajinští jsou nekvalitní, co k nám přicházejí.
Ono na druhou stranu tam se to strašně liší, a to je, i když přicházejí z Ruska, strašně se to liší, jakou mají vystudovanou univerzitu, jak je kvalitní, podle toho je kvalitní ten lékař. Ono už pak naučit se ten jazyk není pro ně až tak složitý, protože to je slovanský jazyk. Ale tam je mnoho, my jsme měli třeba řidiče a to byl lékař a ve zdravotnictví prostě nedělal, protože prostě málo platili. Jo? Takže prostě ty personál buď utíká mimo obor jako u nás, anebo utíká do zahraničí mnoho mladých lidí. A na tom je ještě hrozné to, že vlastně tito lékaři nejenom, že pracují právě jako řidiči kolem vás a tak dále, ale třeba když migrujou třeba do České republiky, do střední Evropy, tak tam mnohdy dostanou více na stavbách, než právě v té své profesi lékaře, váženého lékaře na Ukrajině, což je úplná katastrofa. No tak podle toho to tak je, že když se ten stát neváží toho svého lidu, že jo, neváží si toho personálu, nezaplatí ho, tak jasně, že mu odejde. A ono se to tež děje vlastně i u nás, že jo, lékaři nejsou zaplacení, sestry odcházejí do zahraničí nebo pracují mimo obor. A jsme na to poznání lépe, ale prostě ten personál odchází a ta situace je čím dál horší. Přesně tak, anebo je na ně kladeno více pracovních nároků a přes mnohem více přes časových hodin, než kolik mohou zvládnout. I podle zákona, kolik mají vlastně vymezeno, tak aby to bylo vůbec platné. Mimochodem, ještě před písničkou se tě zeptám, jaký byl vztah Ukrajinců k vám jako k pozorovatelům. Byli přívětiví k vám nebo nesli s nelibostí, že ti ze západu, kteří mají svých problémů dost, chtějí ještě dohlížet na jejich volby, strkat jim do toho frňáka, ještě nám odlákávají ty naše pracovní síly k ním a ještě nám jezdí monitorovat naše volby. Jak se k vám chovali vůbec? Tak chovali se nám přátelsky, oni mají Čechy rádi, já jsem to říkala i minule, když jsme dělali ten rozhovor těch prezidentských voleb, mnozí z nich v České republice buď byli, nebo pracují zde jejich příbuzní. Takže určitě, když zmíníme, a to ve všech těch východních zemích, že jsme z České republiky, tak oni nás mají rádi. No ještě, že neslyšeli třeba našeho Tomáše Petříčka, to by nás rádi mít přestali třeba. To nevím, no. Poslankyně Hnutí Svoboda a přímá demokracie Karla Maříková, vedoucí české delegace OBSE, která monitorovala ukrajinské parlamentní volby, které proběhly, monitorovala ve Lvovu, ale ty volby samozřejmě proběhly na celé Ukrajině, kromě tedy Krymu a východních oblastí. Tak poslankyně Karla Maříková je naším hostem u nás na Svobodném vysílači. Zdraví vás Vítek od mikrofonu a po písničce pokračujeme dále. Hezký večer. Poslankyně Hnutí Svoboda a přímá demokracie Karla Maříková, vedoucí české delegace OBSE, která monitorovala volby na Ukrajině, parlamentní volby na Ukrajině. Karla Maříková byla přímo ve Lvovu. Od mikrofonu vás zdraví Vítek na Svobodném vysílači a my pokračujeme dále v našem povídání. Ani zahraniční pozorovatelé nesmí zůstat ohladu. Jak jsi byla spokojená s ukrajinskou kuchyní, zvláště ty, která počítáš kalorie, musela si na Ukrajině hodně počítat? No, já nepočítám kalorie, jen se snažím jíst trošku zdravě, ale poslední dobou mi to moc nejde. Ale jak jsem se zmiňovala, ve Lvově mnoho kaváren a restaurací, já si myslím, že se tam vybere opravdu každý za pro nás, jak jsem říkala, za pro nás normální ceny, protože pro Ukrajince je to skutečně asi dražší, ale to jsou tam nízké platy. Ale to také proto bylo v rámci té předvolební kampaně, jak jsem říkala, na billboardech se sloganem, že zaručí Ukrajincům oficiální čistý plat v určité výši. Takže určitě, jak jsem říkala, ty potraviny, už jsem se taky zmiňovala, jsou opravdu kvalitnější, jak u nás, ještě nejsou tak zkažené. Ten trh není tak zkažený, jako u nás, že by se tam vozily opravdu nekvalitní potraviny a šizené. Rozumím. Já si právě vybavuju tu jejich náramně dobrou chalvu, fantastickou chalvu, anebo šašliky. Ty se mi zbíhají sliny skoro právě v rámci doby letních grilovaček a tak dále. To jste tam asi neměli, že? Grilovačky jsme neměli, ale ani jak ve Lvově, tak i v Kyjevě lze najít mnoho, ale i zahraničních, ať jsou to gruzijské, arménské restaurace a musím říct, že jsou opravdu, ať cenou jsou opravdu přijatelné, tak jsou na velmi vysoké úrovni. A opravdu musím říct, že když já jsem byla i v Gruzii, že třeba gruzinská restaurace, že mi gruzinské jídlo chutnalo víc v Kyjevě v restauraci než v Gruzii. Jasně, oni tam jsou lepší. No možná Sákašvili, který tam byl nějakým tuším guvernátorem v nějaké části Ukrajiny, tak tam dovezl třeba, ale tak to je jenom tak humorně, ale to je tak, že většinou ti lidé, kteří jsou v jiné zemi, tak se snaží tu svou zemi představit v maximálních barvách a v rozmanitých barvách, takže to je možná ještě lepší než té zemi původní, odkud oni pocházejí.
Ale když se podíváme blíže na volební systém Ukrajiny, teď to bude malinko nuda, ale vydržte s námi, ono to takhle se nuda nebude, protože tady máme komedianty, rockery, zpěváky a tak dále, takže to bude docela sranda. I když v tom parlamentu to taková sranda nebude, respektive v nejvyšší radě Ukrajiny. Ale když tedy pohlédneme na ten volební systém Ukrajiny, ale ještě předtím vy jste absolvovali jako zahraniční pozorovatelé obvyklý jednodenní briefing. Mě aspoň takhle v povzdálí se ty briefingy zdají extrémně dlouhé na to, že se potřebujete obeznámit s nějakými kritérii voleb, jaké parametry byste měli během voleb sledovat a tak dále. To vyžaduje podle mě hodinu, maximálně dvě hoďky. Tak k čemu tak dlouhé briefingy vlastně, k čemu všemu vás tam proškolují? Protože vy jste měli briefing asi v Kyjevě, to bylo v pátek, a potom ještě ve Lvově, to bylo v sobotu a tak dále. Není to moc briefingu? Tak jak jsi se zmínil, jsme seznámeni s tím systémem voleb dané země, máme možnost se setkat se zástupci stran nebo se zástupci kandidátů, bývá nám tam třeba ohledně bezpečnostní situace, ty dlouhodobí pozorovatelé nám sdělují třeba, pokud se něco zajímavého tam událo, takže může se to zdát dlouhé, ale já si myslím, že si z těch briefingů jako každý něco vybere. Parlament, pak ty jsi se zmínil o tom systému volební na Ukrajině, parlament se na Ukrajině volí na 5 let a má 450 křesel, z nich 26 zůstává kvůli právě krymské anexi a donbaské válce volných a podle stranických seznamů bylo zvoleno vlastně teďka 225 poslanců a ve většinovém systému 199 a o mandáty se ucházela zhruba asi 60 stran a v obvodech s většinovým systémem pak kolem 3000 kandidátů. Ty jsi vlastně zmínila ty jednomandátové obvody, kde se vlivem sporné situace na východě Ukrajiny nevolilo 225, ale jenom 199 poslanců. Ale aby se strany dostaly do parlamentu, je na Ukrajině stanovená 5% hranice, podobně jako je tomu třeba u nás. Ano, je to tak. Je potřeba 5% hranice služební klidu. Vlastně strana a prezidenta Zelenského získala podle průzkumu mezi voliči 42,7% hlasů v obvodech, kde se hlasovalo podle stranických seznamů. A odhady výsledků ve zbylé polovině obvodu, kde se hlasovalo většinově, já jsem je třeba nedohledala nikde k dispozici, my jsme odjížděli, ono se ještě počítalo a bohužel tady nějak tady na Google nikde nebylo k dispozici zjistit, jak dopadly. A na druhém místě by pak podle průzkumu měla být proruská opoziční platforma s 12,9% hlasů. Do jednokomorové sněmovny se mají ještě dostat teda Evropská solidarita ex-prezidenta Porošenka, ty měly asi 8,8%, Vlast ex-premiérky Tymošenkové 8,5%, Hlas rockera Vakarščuka 6,5% a tuším, že žádná jiná strana podle průzkumu tu 5% hranici právě nepřekonala. Ano, ano, přesně tak, přes tuto 5% bariéru se dostalo pouze celkem 5 politických subjektů, ale k tomu se dostaneme v zápětí. Nicméně ředitel sociologické skupiny Rating Oleksij Atypovič předpokládal, že volební účast bude navzdory době letních prázdnin na dovolených vysoká, jak jsme se o tom bavili, mezi 57-60% oprávněných voličů. Potvrdila se tato účast nebo prázdniny a dovolené přece jenom vykonaly své v úbytku voličů, kteří přišli volit? Tak účast v nedělních předčasných volbách činila podle ústřední volební komise 49,84%. Asi jak jsme se zmiňovali, to krásné letní počasí a prázdniny ovlivnily účast, ale já si myslím, že pro stranu prezidenta Zelenského to dopadlo i tak dobře. Ano, tak účast byla o cosi nižší než při posledních parlamentních volbách v roce 2014. Ovšem jednou z nejviditelnějších stran byla strana s názvem Sluha lidu, jak jsme se zmínili. Jejímž předsedou je nedávno zvolený prezident Volodymyr Zelenský, ale v čele kandidátky stanul její současný předseda, pokud se tady nepletu, Dmytro Razumkov. Dále strana Evropská solidarita, kterou si zmínila, které předsedá pro změnu bývalý prezident Petro Porošenko a také strana Za život s proruským kandidátem Jurijem Bojkem, ta se do parlamentu tuším vůbec nedostala, nepřekonala tu 5% hranici. Co tyto strany prosazovaly? Lišily se nějak výrazně od sebe, nebo ty kontrasty byly minimální a šlo spíš na hru nebo o hru na opozici? Protože my jsme se tu zmínili třeba, jak si říkala, že garantují lidem nějaký fixní plat ohledně určitých vybraných profesí. Byl to jeden z takových těch volebních taháků, nebo si tam třeba definovala ještě nějakých pár, které by stály za zmínku?
Tak mezi voliči strany Sluha lidu prezidenta Zelenského jsou i díky jejímu vlastně nejasnému a nevyhraněnému programu názorově antagonistické skupiny. Voliči ač pro ruští, tak i pro evropští liberální, ale i paternalističtí. Stejně jako prezident sázela i ta jeho strana na maximální využití nových technologií a digitalizaci. Například nabízela voličům možnost online služby přímé komunikace s jejími kandidáty ve většinových volebních obvodech. A strana se jednoznačně veze na a staví především na té popularitě svého prezidenta. Co se týká kampaně pak strany Evropská solidarita Petra Porošenka, ta navazovala na Porošenkovu prezidentskou kampaň, kterou vedl, a hlavními tématy bylo zase vlastenectví, euroatlantické směřování země. Strana pak za život, ta je proruskou stranou s retorikou strany míru, a strana sázela zejména na masivní televizní reklamu a útoky zase na současného prezidenta. Podle ankety provedené mezi 8. až 12. červnem mohla nově založená Zelenského strana Sluha lidu získat většinu v parlamentu, ale zase podle jiných průzkumů rostla popularita takzvaným proruským stranám, zatímco volební podpora strany Sluha lidu Zelenského klesala. Potvrdil se tento výsledek po součtu všech hlasů ve volbách? Myslím, ano, strana Sluha lidu má rozhodující vliv na sestavení vládního kabinetu, jak si říkala, něco kousek nad 42%, ale hovořilo se o tom, že by mohla získat dokonce ústavní většinu v parlamentu v ukrajinské nejvyšší radě. Jak to vlastně dopadlo? Tak s předčasnými volbami ukrajinskému prezidentu Komikovi vyšel. Letní termín sice přinesl, jak jsem říkala, nejnižší zájem voličů o parlamentní volby v dějinách, když nepřišla volit ani polovina Ukrajinců, ale také rekord v zisku hlasů a mandátů pro jednu politickou stranu. Rekordním vítězem se podle očekávání stala strana nového prezidenta s názvem Sluha národa po seriálu, v něm vlastně současný prezident i kdysi hrál. Strana Hlas, založená ukrajinským rokovým zpěvákem Sviatoslavem Vakarčukem, tu jsme tu zmínili také, získala něco nad 6%. Vakarčukova skupina Okem Aezy bývá označovaná za ukrajinské Beatles, co do hudebního stylu, takže lidé asi navštěvují jeho mítingy kvůli muzice, než že by se nechali opájet nějakým jeho rozvláčnými ideovými vizemi. On to asi třeba i nedělá, co myslíš? Tak já si myslím, že není problém, pokud něco člověk umí využít, to i předvolební kampani. A nějak bych to asi nekritizovala. My jsme ty meetingy neviděli, takže nemůžu posoudit, jestli tam skutečně vystupoval, zpíval a zda ty lidé tam chodili kvůli tomu, že byli zvědaví, co skutečně ta strana nabízí, jaký má program, nebo že přišli na koncert. Každopádně hlas rockera a Vakarčuka získal 6,5%. Takže on byl totiž těmi agenturami, ratingovými agenturami dost nadhodnocovaný i v rámci těch exit polů, které byly zveřejněné těsně po volbách a tak dále. O Vakarčukovi se říká, že je dosud nezatížený tou tradiční politikou, ale je o něm známo třeba, že pořádal koncerty na Kyjevském náměstí nezávislosti v rámci Majdanu na přelomu let 2013-2014 během revoluce proti tehdejšímu proruskému prezidentu takzvanému. Ten refrém jedné z jeho nejznámějších milostných písní Nezdám se bez boje se stal hymnou těch demonstrantů Majdanu, takže on je vlastně tím správným kádrem pro kulisáky v pozadí, kráčí vlastně s tou správnou stranou asi, že? No tak uvidíme, jak tam v parlamentu dojde, k jakému spojení. On se říká, že právě Zelenský se spojí právě s rockerem v parlamentu, takže uvidíme. A samozřejmě asi oslovil také nějaké voliče jak programem, tak i tou svojí retorikou a třeba hudbou, tak jako uvidíme, necháme se překvapit, jak to dopadne. Třeba nějaký ten jejich volební program z hudební třeba. Zelenský tam bude dělat třeba nějaké komické vložky do toho, že to je docela zajímavé. Aby neměli v parlamentě rokový koncert. No já si myslím, už nám by byl právě první parlament, který byl populární pro voliče, jo. Většinou je to taková hrozná nuda. Dočetl jsem se mimochodem, že v Oděse dokonce kandidoval člověk jménem Darth Vader, což je záporná postava z kultovních vězných válek, tuším to někde psali, bylo takové docela vděčné novinářské téma. Slyšela jsi o tom něco, jestli to byla recese, nebo co byl ten člověk vzáč třeba? Tak přiznám se, že jsem neslyšela, ale kandidoval třeba bývalý prezident Gruzie Saakašvili.
kterém vlastně Porošenko odebral ukrajinské občanství, a to kvůli údajnému pochybení při podání žádosti o občanství. A právě to Saakašvili získal v roce 2015 a rok později v zemi zastával funkci guvernátora Oděské oblasti. A té se ale vzdal a obrátil se proti Porošenkovi. V Kyjevě pak zorganizoval demonstrace za jeho odstoupení a loni v únoru byl vyhoštěn do Polska a právě Zelenský, tuším, že byl asi 11 dnů ve funkci, mu jej opět vrátil a on nyní kandidoval v parlamentních volbách. Bohužel neúspěšně. Jasně, já si pamatuju, že ho tuším někde i zatkli dokonce. Nevím, jestli na nějaké střeše dokonce, že před nimi utíkal, nevím, to se mi možná s něčím plete, ale vím, že tam něco takového probíhalo dramatického kolem jeho zatčení. Mimochodem jedním z témat, které už si politici i u nás vlastně vkládají do svých programů tak nějak ze zvyku, je vymýcení korupce. Ale například u Antonína Staňka třeba vidíme, jak to dopadá, když někdo odhalí korupci, je po zásluze potrestán a odvolán. Myslíš, že je na Ukrajině silná oligarchizace společnosti, vys už legendární Igor Kolomojský, jehož koněm má být právě Volodymyr Zelenský. Bavili jste se třeba s dlouhodobými pozorovateli o tom? A tak samozřejmě v každé zemi, kde není střední třída, jsou tam jen bohatí oligarchové, anebo opravdu pak je tam chudoba, tak vzniká v takovýchto zemích samozřejmě korupce. K vymýcení té korupce bude muset prezident změnit naprosto celý systém, který k ní přispívá, vytvořit střední třídu, která na Ukrajině chybí, a to prostě není možné ze dne na den. A určitě to obnáší mít i dobrý a zkušený tým, protože to není o jednom člověku a musí to být skupina lidí, která bude mít ambice Ukrajinu zcela změnit. Nikdy to není o jednom člověku. Takže zda tohle všechno jsou prázdná slova, nebo uvidíme prostě až v průběhu těch 5 let. Mimochodem, Evropská unie poskytne Ukrajině dalších 109 milionů eur, to znamená 2,8 miliardy českých korun, na reformy, především na boj proti korupci. Opět tu máme decentralizaci, výkonnou vládu a posílení občanské společnosti, čili neziskovek. Máš pocit, že tyto peníze se nevyhodí z okna, že Ukrajina není pouhou černou dírou a je spíše nutné začít systémově uvnitř Ukrajiny, jak si říkala, než že do ní bude Evropská unie lít a lít stále další peníze. Asi to moc nepomůže, si myslím. Co ty na to? No, žádný dar není jen tak, takže nevím, jestli jen tak jako bezúčelově Evropská unie leje do Ukrajiny peníze. Jasně. Vzhledem k tomu, že nevím, kolik skutečně se proinvestovalo a za co, tak nemůžu posoudit, jestli to Ukrajině skutečně pomohlo nebo ne, a to se s těma penězma a dělo. A Ukrajině a Ukrajincům, jak jsem říkala, by skutečně pomohlo, kdyby přišli investoři a zahraniční firmy, ale ty se prostě obávají právě té nestabilní politické situace. Nejen, že by Ukrajinci získali lépe placenou práci, ale do země by to prostě přineslo investice. A je to určitě země s velkým potenciálem, až co se týká třeba hospodářství, ale i Ukrajinci jsou velmi pracovití lidé. A myslím si, že je škoda to nevyužít. Otázka je, jestli to spíš nedopadne tak, aby to všechno nebylo zneužitý a o to, co mají, nebylo nakonec třeba, nebyly na tom jednoho dne ještě hůř, spíš nějaká země neužila. Ono možná s těmi investory to asi nebude tak horké, protože i kdyby tam přicházeli, tak by tam třeba přicházeli z téhož důvodu jako k nám, a to tím důvodem, nebo z toho důvodu, že můžou právě lidi odrbat díky těm nízkým platům, na které jsou ti lidé v daném regionu zvyklí, a oni nemají důvod jim ty platy zvyšovat. Zase na druhou stranu chtějí vydělat co nejvíce, to znamená co nejméně nákladů, co nejvíce zisků, čili stejně jako u nás prostě ty platy by měly plus minus na stejné asi hladině, stejné úrovni, ne? Tak určitě by tam samozřejmě šli za tím, že můžou využít levnou pracovní sílu, ale ve chvíli, kdy přichází nějaký zahraniční investor, ať už je to přímo do nějakého státu, ale můžeme to vidět i prostě na různých oblastích u nás na regionální úrovni, tak ať je to kraj nebo přímo město, tak ono může vyjednat s tou danou firmou nebo s tím investorem, jaké platy tam těm lidem budou dávat. A když ty platy se budou postupně zvyšovat, samozřejmě začnou lidé pak odvádět víc na sociálním a zdravotním systému, tak samozřejmě začne vznikat i ta střední třída a budou mít pak na to, aby měli i víc na penze a měli třeba na zdravotní péči.
Já jsem stejně takový nejenom euroskeptik, ale možná i ukrajinoskeptik. A pohybuju se spíš u takového kraje, kdy si myslím, že právě ta vláda bude slabá a bude ráda, že vůbec tam nějací investoři přijdou a ještě aby jim diktovali, že chtějí vyšší platy pro své vlastní občany a budou se bát a obávat toho, že by ti investoři šli jinam než do Ukrajiny. Přesně tak, jak se to říká u nás, že chceme investory přitlačit ke zdi v rámci těch montoven automobilek, chceme vyšší platy, ale tak oni se zbalí a půjdou třeba někam na východ anebo ještě dál. Tak radši nic říkat nebudeme, budeme dávat ty daňové prázdniny 10 let a potom se přejmenují nějak jinak, založí si novou pobočku a můžou dalších 10 let čerpat daňové prázdniny, ty platy můžou mít taky též stejné pro naše lidi a tak dále. Nevím, jestli ta vláda bude dostatečně silná, aby si dupla, jo, bouchla do stolu a řekla, tak my chceme pro ty naše lidi vyšší platy. Nevím. A tak něco jiného asi, samozřejmě dá se vyjednat, určitě ne vhodně, něco jiného, když ta firma tam přichází, ale myslím si, jak se zmínila, že my se bojíme, že by to zabalili a odešli. Já si myslím, že u nás, když už ty firmy jsou a investovali do toho, tady, aby tady mohly být, tak by si to hodně rychle rozmysleli, jestli odejdou nebo ne. Co se týče Evropské unie ještě, tak Ukrajina se k ní nestaví příliš vřele, spíše naopak, protože jsme se možná někteří dočetli zprávy, že Ukrajina se chystá zrušit svou účast v parlamentním shromáždění Rady Evropy. Ale zase Volodymyr Zelenský navštívil Paříž a Berlín 17. a 18. června tohoto roku, ale ještě předtím jako vůbec první zahraniční místo navštívil Brusel 4. a 5. června, v čemž spočívá přece jenom určitá symbolika, řekli bychom. Jak by si označila tyto kroky? Chce Ukrajina kráčet jakousi svou třetí cestou bez příklonu ani na východ, ani na západ? Tak já bych řekla, že kroky vlastně toho současného prezidenta Zelenského nejsou teď úplně zcela jasné, kam on chce kráčet. Jo. A i z toho důvodu, jak jsem se zmiňovala, došlo na ty předčasné volby, protože on je absolutně nečitelný. A i ta jeho strana nemá žádný konkrétní program. A až se poskládá nový parlament, tak bude určitě jasnější politický obraz Ukrajiny, kam skutečně chce kráčet, za to bude na východ směrem k Rusku nebo směrem na západ. Nemyslím si, že by chtěla kráčet nějakou svou třetí cestou, protože si myslím, že na to skutečně v současné chvíli nemá. Ono bude také zajímavé sledovat ta jednání zprostředkovaně tedy, protože přece jenom v rámci Ukrajiny těch informačních zdrojů tu příliš nemáme, jak si, aby podrobněji sledovali ta jednání, ale jak dlouho jim budou trvat vůbec sestavovat nějaké složení budoucího vládního kabinetu koalice. 8. července mimochodem se v Kyjevě konal 21. sněm Evropská unie Ukrajina. Jednalo se o první summit po zvolení Zelenského. Měl ten summit vůbec nějaký význam pro Ukrajinu, byl něčím důležitým, anebo tak nějak zapadl? Tak ono není běžné, aby Evropská unie pořádala s přidruženými zeměmi summit každý rok. Ukrajina je v tomto tak trošku výjimkou. Na současná situace je výjimečná tím spíše, že nový prezident právě Zelenský vypsal na 21. července parlamentní volby a odvolal ministra zahraničních věcí a premiér podal demisi. A to tady se vlastně týká Evropské komise. Nicméně je těžké soudit, kdo tento summit chtěl víc, jestli to byl Tusk nebo Zelenský. I když Rusko a Ukrajina mluví o přípravě setkání v normandském formatu, podle francouzského ministra Le Driana je setkání málo pravděpodobné, protože pro nekompromisní postoj obou stran konfliktu není dosažený nějaké dohody možné. O tom jsme se vlastně už bavili, nebo ještě se budeme bavit. Zelenský je nicméně testuje nové přístupy ke konfliktu na východě, například na posledním jednání třístranné kontaktní skupiny navrhl zrušení blokády Donbasu, který byl později pro velký odbor, ale je zase dovysvětlen, ale nebyl dementován. Mluvilo se tak o zákazu třeba opětovné střelby. Ono, možná to můžeme dokumentovat i na faktu, že jsme zaznamenali zprávu, ve které Volodymyr Zelenský vybídl jak Vladimíra Putina, tak i Donalda Trumpa, aby se setkali a projednali, komu vlastně patří Krym. Přijde ti to jako naivní tah, když o Krymu rozhodli samotní obyvatele Krymu referendem, nebo bys to hodnotila spíš jako promyšlený krok, aby Ukrajina vtáhla Rusko do jednání o něčem, o čem už bylo vlastně také dávno rozhodnuto, opět samotnými občany Krymu při volbách při referendu. Plebiscitu, řekněme. Je to opět jakési testování manévrovacího prostoru Zelenským. Jak bys hodnotila tuto jeho výzvu?
Já nevím, jestli je vůbec naděje na nějaký kompromis, protože když se na to podíváme, opravdu nezaujat tě, tak Rusko se Krymu prostě nikdy nevzdá. A stejně tak může Ukrajina udělat krok zpět a dělat, že se nic nestalo. To už prostě z principu. Jo. Jestli tato situace má vůbec řešení otázkou, nevím, čeho chce konkrétně Zelenský dosáhnout. Myslet si, že Rusko vrátí Krym, je dost naivní a předpokládám, že by Zelenský neudělal takovou fatální politickou chybu a Krym mu se nevzdal. Ač se na to budu prostě koukat z jakékoliv strany, ač ze strany Ruska nebo ze strany Ukrajiny, tak můj názor je, že prostě tady ani jedna strana nemůže ustoupit a nemůže dojít na žádný kompromis. Chápu, ono totiž po těch volbách přichází zase další napětí a vyhrocení, tentokrát ze strany Američanů, protože v podstatě skoro vždycky, protože vojáci Spojených států amerických začali modernizovat námořní základny Ukrajiny, které se nacházejí v Nikolajevské oblasti, tedy v bezprostřední blízkosti poloostrova Krym. Američané přivezli do Očakova speciální průmyslové vybavení, pak američtí vojáci demontovali startovací a přistávací dráhu, přitom ukrajinští vojáci nebyli do té výstavby nové startovací přistávací dráhy letiště vůbec zapojeni. A také na těchto námořních základnách Nikolajevu a Očakovu se může objevit operační velitelské centrum amerického námořnictva. Jo. Takže je tedy jasné, že Američané opět zvyšují napětí v oblasti. Odrazila se, myslíš, tato skutečnost nějak v těch volbách, ruská karta, americká karta? Hraje se tam vůbec o něco podobného? Tak já nevím, asi je známo, že na Ukrajině je mnoho amerických vojenských základen a právě Američani třeba investovali do vybavení vůbec jako ukrajinské armády. Oni neměli nějak pořádně oblečení. Ono tím možná i je naznačeno, kam ta Ukrajina, jakým směrem chce směřovat. Jo? Prostě ten obraz, jak to bude teďka, já si myslím, že to je špatně všechno odhadnutelný. Jestli ten Zelenský se nakloní spíš na západ směrem k Americe, nebo jestli směrem na východ. Těžko to teďka prostě všechno hodnotit, jak to bude. No. Mně šlo spíš o to, že kdyby třeba na to oblečení přispěla ruská armáda, tak hned by byl oheň na střeše, jak je to hrozné vměšování a tak dále. Ale když v podstatě Amerika zacvaká polovinu výdajů v rozpočtu v rámci armády, tak je to naprosto v pořádku a nikdo se nad tím nepozastavuje. Takže takový jakýsi dvojí metr, jo? Spíš na to jsem narážel. Tak otázka je, od koho ten dar taky ta země chce. A to je fakt tady toho, kam chce směřovat. Že? Pokud ho nechci od Ruska, si zřejmě nebudu chtít směřovat směr na východ. A pokud ho přijmu od Ameriky, tak budu směřovat spíš směrem na západ. Jasně. To znamená, že východ by měli ponechat svému osudu, když si vybrali také, aby směřovali směrem k Rusku na východ. No tak chtějí na východ, tak to je stejně demokratické, jako když si vyberou, že chtějí směřovat na západ, respektive ke Spojeným státům americkým, jiná část Ukrajiny. Tak je to naprosto v pořádku a mělo by to tak zůstat. Bohužel se to tak neděje. Ale jak bys závěrem tohoto rozhovoru popsala, ty ukrajinské parlamentní volby proběhly v klidné atmosféře, byly dobře zorganizované, obešly se bez excesů, nebo si se stala svědkem třeba nějaké události, která vybočovala z toho standardního rámce a stála by za zmínku, protože v rádiu jsem zaslechl totiž zprávu, že OBSE zaznamenala některé falešné hlasy při volbách nebo sfalšované hlasy. Už si to přesně nespomínám, jak ta zpráva konkrétně byla, pouze parafrázu její. Jak si změní. Ty falešné hlasy nebo sfalšované hlasy výsledky voleb sice neovlivnily, ale nebylo to přece jenom nic tak příjemného. Mluvili o něčem podobném vaši kolegové třeba? Tak já mohu zhodnotit sama za sebe jen tam, kde jsme monitorovali a tam, kde monitorovali kolegové z České republiky. A tam opravdu proběhlo všechno v pořádku, ale říkám, mohu mluvit jenom za sebe a za druhý tým, který s námi byl, co proběhlo v jiných oblastech, v jiných částech Ukrajiny. Co vysledovali jiní pozorovatelé, k tomu se už pak vyjádřit nemohu. To je škoda, kdybyste se třeba někdy dostali do nějaké oblasti, kde aspoň je nějaká vzrušo, jo, třeba nějaký adrenalin, že tam třeba někdo se pokusí něco sfalšovat, ale vy se vždycky dostanete do oblasti, kde to všechno proběhne v pořádku. Víš, co já si kolikrát říkám, že kdyby viděli volby v České republice, tak by všechny ty ostatní byly transparentní, protože opravdu mě to kolikrát třeba Ukrajina to neměla, ale v mnohých těch zemí, až jsou to rozvojové země, tak mají skener, mají kontrolu, že mají takový jako ingus, který vydrží 24 hodin na prsto, by bylo vidět, že odvolili, mají kamery, které snímají v těch volebních místnostech volby online, jo, takže
jako mi to přijde, že možná my jsme na tom hůř, jak některé ty rozvojové země, to se říká volat. Ale říkám, my jsme nezaznamenali, že by došlo k nějakému konfliktu, ale zase to vím, že ten tým může navštívit, že jo, třeba v průměru 13 až 20 volební místností za ten den, a ta země je veliká, přece no, je tam prostor pro cokoliv. Jasně, jasně, důvěřuji, ale prověřuji, což je takové okřídlené heslo, které platí čím více, bohužel teď putujeme na západ Evropy, a možná právě to svědčí i ta skutečnost, že na rozdíl od Ukrajiny a vlastně od všech, když si vzpomínám, tak vlastně pořady, co jsme dělali, a to bylo Turecko, Spojené státy, Gruzie, Arménie, já nevím, kde všude si ještě byla, co jsme spolu dělali za ten rok, asi 6 nebo 7 různých takto monitorovacích misí, které jsme potom takto hodnotili, tak všude ty volby probíhaly v rámci jednoho dne, nikoli během dvou dnů, jako je to právě u nás v České republice, kde panují spekulace, že během té noci může dojít k porušení pečetě té urny a pod rouškou noci se tam může odehrát a tak dále. Všude vlastně probíhají volby jenom jeden den, že? Kromě České republiky. Ano, všude probíhají jeden den, většinou to teda bývá o víkendu, jenom tuším v Azerbajdžánu jsme zažili, že to bylo. Teď nevím, jestli středa nebo čtvrtek, myslím, že to byla středa, a tam na to dostali den volna, že lidi nebyli takový, jako že se seberou a odjedou někam na víkend, ale šli skutečně k těm volbám, oni tam mají i vysokou volební účast, něco přes 90%, a druhý ten šli normálně do práce. Je pravda, že ten náš systém dvoudenních voleb si myslím, že je zbytečně drahý, že by se to dalo zvládnout prostě za jeden den a vyšlo by to úplně na stejno, než to jako za pátek, sobota. Nesetkala jsem se, že by to někde bylo, nemůžu samozřejmě říct, že nikde na světě už nemají dvoudenní volby, ale většinou skutečně to mají v jeden den. Totiž hlavní ideolog strany Sluha lidu Ruslan Stefančuk v rozhovoru pro média uvedl, že Zelenský plánuje velké změny v ukrajinské ústavě, přemýšlí o zavedení dvoukomorového parlamentu, snížení počtu poslanců, zavedení takzvaného národního veta, což by měl být jakési online hlasování obyvatel o zákonech, které přijme parlament, ale předtím, než je podepíše prezident. Myslíš, že má teď možnost tyto své ambiciozní kroky provést, když pohlížíme na volební výsledek jeho strany? Tak určitě ano, on teď bude mít většinu v parlamentu a tak bude mít možnost prosazovat své kroky. Ale určitě za to jsou jenom prostě prázdná slova, a nebo je Zelenským už činu, to posoudíme opravdu až časem. Zatím je na to hodně brzo. A mimochodem taková zpráva, zajímavá zpráva, úplně nakonec našeho rozhovoru, kterou jsme možná někteří z nás zaznamenali v souvislosti s novým zákonem na Ukrajině, který umožní nuceně kastrovat odsouzené pedofily a násilníky chemickou injekcí. To podle tiskové agentury Ukrinform zahrnuje podání antiandrogenních léků s chemikálií, které by měly snížit libido a sexuální aktivitu. Ukrajina tím chce zpřísnit postihy za trestné činy spáchané v souvislosti s mladistvými nebo nezletilými. Neuvažuješ, že by si něco podobného, nějaký podobný zákon nebo novelu předložila a navrhla spolu s SPD třeba i u nás? Tak pokud je někdo v České republice odsouzen za takovýto trestný čin, je zákonem dané, jaký trest mu náleží. To zda by se měl změnit trestní zákoník a jak a jaké jsou prostě možnosti, tak si myslím, že tomu by měla předcházet opravdu asi debata odborné veřejnosti, aby u toho byli nejen zástupci kánoční v trestném řízení, ale také třeba psychiatři, abychom viděli opravdu, jaké možnosti máme. Já jsem nečetla ten ukrajinský zákon, no, tak se k němu nemůžu konkrétně vyjádřit, protože to nejde brát podle článku a titulku, ten je napsaný tak vždy, aby prostě zaujmul toho čitatele. Každopádně, pokud je někomu i u nás tady v České republice stanovena ústavní léčba, pak takový jedinec má také medikamentózní léčbu. Jo? Není to žádná novinka. Akorát samozřejmě nevím, jestli ten ukrajinský zákon počítá s tím, že to bude automaticky každému. Říkám, těžko říct, neviděla jsem ho, jak je to tam napsáno. Poslankyně Hnutí svoboda a přímá demokracie Karla Maříková, vedoucí české delegace OBSE, která monitorovala ukrajinské parlamentní volby ve Lvovu, byla naším dnešním hostem, provázela nás dnešním večerem vysíláním Svobodného vysílače. Kajo, moc děkujeme, že jsi k nám přišla, že jsme si mohli popovídat o ukrajinských volbách, neméně zajímavých. A ještě se tě zeptám do konce roku, co chystáte? Ty máš vlastně jet do Marrakeše, že do Maroka? Tak do konce roku Marrakeši tam bude, ano, podzimní zasedání. Co se týká voleb, tak v současné době říct nemůžu, ale vím, že v Moldávii se jim bohužel nepodařilo
sestavit vládu, takže tam to vypadá skutečně na předčasné volby. Mluví se také, že by předčasné volby byly v Kazachstánu, protože v Kazachstánu byly prezidentské a vychází to, že by vlastně po 4 letech měly být parlamentní příští rok v březnu, ale také se mluví, že by mohly být předčasné. Takže to teprve uvidíme, co za monitorovací mise skutečně ještě bude, ale jistota je zatím opravdu ta Marrakeš. A můžeme samozřejmě se zase třeba slyšet, protože to pro diváky určitě může být zajímavé, jak to tam skutečně je třeba pro evropskou ženu, protože my tam jedeme přelom září, říjen, kdy ještě bude teplo, tak si můžeme na vlastní kůži vyzkoušet, jestli tam můžeme chodit opravdu evropský oblečení. A ty se chystáš k něčemu takovému, k nějakému odvážnému činu, že by si sešla projít po městě třeba v nějaké minisukni a tak dále, vyzkoušet toleranci Marokánců, když oni po nás chtějí, abychom byli tolerantní, tak jestli i oni také zachovávají určitou toleranci vůči evropské kultuře. Tak já věřím, že určitě tomu bude předcházet i nějaký briefing ze strany ministerstva zahraničí a podá nám informace, co se týká bezpečnosti a nějakých třeba pravidel v Marrakeši. Určitě se setkáme i s naším velvyslancem, který nám k tomu řekne informace, ale určitě jako neříkám, že bych se chodila po Marrakeši procházet v plavkách, ale určitě si kvůli tomu, že jdu do Marrakeše, nehodlám zase obleknout hijab. Jasně, takový kompromis v plavkách samozřejmě určitě ne, ale tak sukni nad kolena nebo něco podobného. Záleží přesně, co vám řeknou, jestli neprovokovat. Já si myslím, že to bude takové to neprovokujte a tak dále. Člověk se zařídí a budete potom vystupovat na vlastní nebezpečí, pokud neuposlechnete rad právě, které vám poskytnou na tom briefingu, takže to už potom bude asi zcela na vás. Každopádně na ten Marrakeš to se hodně tedy těším a určitě si myslím, že naši posluchači taktéž. Takže to by bylo všechno, Kájo. Ještě jednou moc děkuju a měj se krásně. Také děkuji a zase naslyšenou. Tento i ostatní pořady si můžete, milí posluchači, stáhnout nejenom na našem rozhlasovém archivu na stránkách svobodný-vysílač.cz, ale můžete se vypravit rovněž i na náš YouTubeový archiv a připojit se tedy do naší rodiny, do naší skupiny, do naší základny posluchačů velmi početné. No a můžete odebírat náš kanál a tak se zařadit, anebo i můžete si naše pořady poslouchat tak, jak budete chtít, v jakémkoliv pořadí budete chtít. To by bylo všechno, od mikrofonu vás zdraví Vítek. Přeju vám příjemný a ničím nerušený poslech dalších našich pořadů a příště se s vámi opět těším. Naslyšenou, hezký večer.